Maminka, tatínka. Jo, a ve škole? Nechceš se přiznat? Oni přeci všechno víjou. A jestli ne, tak Nechceš se oni si tě přiznat? vezmou sebou. Trochu zlobím. Ty zlobíš? Ale to se nesmí, že? Zlobit maminka a tatínka. Už budeš hodná? Opravdu? Dobře, a jestli nebudeš, tak si tě příští rok všetci. A už budeš fakt hodná? A musíš... Jinak si tě vezmou čerti. Martin. Martin. Dívej, oni už jsou prý. Martin, neřekneš básničku? Jak byla ta básnička?